Tomášku. Tady to je nevegetářský, tady je chvíle a vegetářský, takže můžete se obsloužit, jak chcete. A tady je salá. Posílat kazatele. Tu tam toho, tam mnoho a stále máme nové kazatele. Nové, neokoukané, plné silbrány. A dnes chceme přivítat jednoho z těch nových kazatelů, kteří v historii tohoto sboru začínají pracovat. Já bych tuto chvíli chtěl předat slovo již bratru Zvolánkovi, tajemníkovi, že nejsem instalatér, ale budu ten, který bratra Petra Staše bude pověřovat zodpovědností za bratra za tento Staš. Se narodil v Karlových Varech. Bratr Staš je Karlovarák. Takže chce se mi říci, pachatel se vrací na místo činu a my bratra Staše vlastně vítáme doma, se dá říct. A jsme rádi, že to tak je. Bratr zde byl pět let bydlel v Karlových Varech. Rodiče zde byli 10, tatínek i maminka, sourozenci, zde byli delší dobu. Ale samozřejmě narodil se samozřejmě v karlovarské nemocnici. Chci říci, že bratr vystudoval strojnickou průmyslovou školu, vystudoval také dálkový teologický seminář a po absolvování, nebo Petře možná ještě i během absolvování, to už to nevím, v pátém ročníku po skončení, nebo téměř při skončení, nastoupil do sboru Vamberk, Dobruška, Jablone nad Orlicí. Chci říct také jednu věc ještě o bratru Petrovi. Je to člověk, který je pevný zásad. Pevný zásad nejen ve svém životě, ale pevných božích zásad především. A já jsem přesvědčen o tom, že bratr Petr Staš se svojí rodinou mužem, který povede tyto sbory a sbory, které mu jsou svěřeny skutečně tou správnou cestou a tím správným směrem. Petře, řekneš možná ještě o sobě v tom svém vstupu něco více. Já jsem řekl pouze to naprosto nejzákladnější. Petr má 4 děti. Postavili se nikoliv podle věku, není to chronologicky, je to tak? Chronologie není. Po bratrově Levici je syn Ondřej. Ondro bude 5 let, takže Ondrovi je 14. Tomáši, tobě kolik? 16, takže Tomáš je nejstarší. Anetko, Tobě 11, takže ty jsi v pořadí třetí. A ten nejmladší a zatím nejmenší. Ono to nebude dlouho trvat a tou nejmenší bude maminka. Tím nejmenším je a nejmladším je Peťa, malý Peťa. A Peťo, řekni nám, kolik je ti let? 5. Takže myslím, že za 2 roky, mi říká maminka, že myslím, že jde do školy, viď? Takže za 2 roky budeš také školákem. A to nejlepší nakonec. Manželka Iva, na věk se neptám samozřejmě, ale chci říct to, že Iva
je ženou, která svého manžela podporuje, která bude pomáhat manželovi v jeho práci. A bratře a sestry, já vás chci poprosit o jednu věc. Já vás chci poprosit o to, abyste svého nového kazatele, který dnes nastupuje, abyste ho v jeho práci, abyste ho podporovali. Já vím, že vám to nemusím říkat jako Karlovaráku a Sokolováku. Já vím, že to dělat budete. Podporujte ho na modlitbách. Modlete se za něj. Modlete se za něj zvlášť při těch prvních týdnech, při prvních měsících. Budou se rozhlížet, budou se orientovat v Karlových Varech. Modlete se za bratra Petra a celou jeho rodinu, za manželku, za děti. Budou potřebovat vaše modlitby. A já vás ubezpečuji o tom, že rodina bratra Petra Staše se bude modlit za vás. Znovu k tobě přicházíme a chceme ti poděkovat za tvoji velkou lásku, za tvé milosrdenství, za věrnost, kterou nám neustále, na každý den a v každý okamžik našeho života prokazuješ. Za lásku a milosrdenství, kterou prokazuješ tomuto světu, své církvi, ale také nám jednotlivců jedností, za sbory Karlovy Vary a Sokolov. A já ti přeji ve tvé službě, kterou budeš konat, kterou ti svěřil sám náš nebeský Otec, náš Bůh. A ti přeji hodně božího požehnání, hodně síly, hodně vytrvalosti, hodně trpělivosti. Věřím tomu a jsem přesvědčen o tom, a říkám to nejenom sám za sebe, ale za vedení Českého sdružení, že ti Pán Bůh v tvé službě, tobě i tvé rodině, Boha tě požehná, a ti Pán Bůh žehná a tě vede. Předávám ti zde také seznam členů v Karlových Varech, seznam přátel, seznam činovníků, a já jsem přesvědčen o tom a vím, že ty se za tyto členy, za tyto přátele budeš modlit a že poneseš ve svém srdci a ti Pán Bůh žehná. Přestěhovala z Podkrkonoší do Podkrušnohoří, že? Je to tak? Takže jsme také takový horálec, společně s vámi. A my bychom vám na uvítáno chtěli zpívat takovou jednu píseň, kterou asi nebudete znát. Je to píseň o krásných horách, kterou složil někdo v Podkrkonoší. Když má srdce znát, samé dá.
přivítat za sbor Sokolov. Jsme trochu menší sbor, nejsme tak početní, ale o to snad máme větší srdce, takže se na vás taky těšíme. A byl jsem inspirovaný bratrem Birtusem, takže samozřejmě, že ti předám taky klíč od našeho sboru, ale mám jen jeden, takže věřím, že se s manželkou dohodnete, když k nám pojedete a že nebudete mít muset každý mít svůj. Chtěl bych přečíst pár slov z Božího slova, který mi přišli tak příhodný pro tuhle tu chvíli. Je to ze 118. žalmu. Toto je den, který učinil Hospodin. Já se jmenu radujeme se z něho. Prosím, Hospodine, to přeji zdaru. Požehnaný je, že přichází Hospodinově jméno. Žehnáme vám z Hospodinova domu. Hospodin je Bůh, dává nám světlo. Autorizace sestry Plouka Psoubíčů. Začal jsem dobře. Jedna Tebertus tady hovořil o tom, že proroci se střídali, tak mě napadlo, že byste si nechtěli, kdyby byl prorokem Nehemiášem nebo tím, který tady je psáno. Měl jsem s nimi o to spor a zlořečil jsem jim některému, že jsem byl a hrval za fousy a zapřisáhal jsem mi přibou. Já myslím, že tyhle metody nebudou nutný na vás. Že se domluvíme rozumně. Víte? Děkuji za všechny písně. Já jsem člověk, který nějak udělal emoce na povrch, na venek. Jak říkáme, říkáme nás ve Vrdonoších, jsme trošku taky namrazlí horalové. Trošku takový jako chladnější, ale o to bys to zůstává vevnitř. Já chci poděkovat jménem rodiny za vřelé přijetí. Nadešel čas, abychom ukončili tyto krásné chvíle, slavnostní chvíle.